O, oh, Teď to bude tak jednoduchý. Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Getting Over It. Máme tady čtvrtou epizodu. Opravdu děkuji za vaši skvělou podporu, i když většina z vás mi psala, ať se zabiju nebo ať slítnu dolů. Každopádně, teďka už nemůžu slítnout dolů, protože teďka jsme v pohodě. Jakmile jsem zdolal ten pomeranč svojí vymazlenou taktikou, která je absolutně neporazitelná, blbůvzdorná, tak teď vlastně jsme tady nahoře, jakmile přelezu tenhle baráček, tak je prakticky nemožný spadnout zpátky dolů k tomu pomeranči, takže už jenom musíme dokončit tady let tu finální část hry, i když ono to zní jako, že už to tady za chvíli bude hotový a mohlo by to být za chvíli hotový, ale pravděpodobně to bude trvat více jak půl hodiny, protože tu jsou ještě dva úseky, které mě nebetičně serou. Tady ten není jeden z nich, tenhle ještě docela v pohodě. Protože tady vlastně se musíte, tady potřebujete se vystřelit pořádně kurva nahoru, abyste se zaseknuli tak, aby vám to nesklouzlo, protože je to celý kurva namrzlý a ten shooter tam teda není daný moc dobře. Ono by to šlo jako, pravděpodobně si říkáte, proč to do píčiny skáču, odsuď. Akorát, že tady se akorát jebnete hlavou a slítnete do hajzlu, takže to je úplně k ničemu. Ale je tady i dokonce způsob, že se nějak umístíte semle a nějak se tady za to chytnete a vytáhnete se nahoru. Taky takovej línej způsob, jako jsem to udělal. Ne línej možná, ale takový pomalej způsob, jako jsem to udělal já nad tím pomerančem. Ale tady je to snad ještě horší, takže na to mrdám, tady si dám normální kvalitní výskok. Aspoň doufám. Píče, skoro jsme tam byli, dole to mohlo vyjít. Ten klobouk mimochodem, co tam je, za něj se nedá zachytit, ten je úplně k hovnu. Ten vám tam nijak nepomůže, ten tam je jenom, aby vás nasral, nebo aby si z vás dělali prdel. Tak, počká, to potřebuji mít ideálně natočený blíž k tomu, abych tam na nahoru, ale zároveň trošku doprava. Tohle jste je ideální. Kurva! Píče, ale kdyby to nesklouzlo. Oho, jen pojď, jen pojď, jen pojď. Nahoře už budeme v bezpečí, teda to jsme už tady, ale nahoře to bude skoro, skoro. Já to musím tam, Musím to vyrovnat trošičku potom to kladivo, nesmím s tím tolik hejbat, když mě to odhodí zpátky, jak je to na kokot. Pojď si. To je perfektní. Klobouku. To je čupka, to je takový zmr... Dobrý, klobouk je dole, takže mě tam nebude provokovat, aspoň. Ty tohle to mě ale teda pěkně sere. Ale dobře, máme tu taktiku. Dobře, tohle to není úplně ta taktika. Ono to je už jako i docela... Se nemusím chytnout až tak daleko, no záleží, jak to zrovna udržíte. Tohle to dělám blbě, to se tady jebnu právě o to, o ten šutrák nade mnou. Kur, to, tohle to byl docela slušný výzkou, jsem tam mohl rovnou přelítnout. Někdo to dělá dokonce už tady ze spoda, že ze spoda se odpálí tak vysoko, že se zachytí tam nahoře. Zasraný speedruneri to dělají. Korejci, který prostě, sorry, ale oni na to mají jinak nadizajnovaný mozek. Oni to mají zapsaný už v DNA, jak hrát Starcraft. A samozřejmě Getting Over It, to je novinka. Tak, počkat, já tam vylezu. Nejhorší je, že po tadyhle tom skoku, který mě už teď sere, je další skok, který je ještě horší. <laughs> tak, dobře, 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 dobře. To asi zkusím takhle. Sko ale to by šlo. Já spíš vylítnu nahoru než doprava, protože jinak se jebnu vždycky o ten převys a stejně slítnu dolů, takže to mě nikam nedostane. To jsem rád, že tady lítáš jak idiot, ty vole. Vždycky, když já jenom potřebuju trošičku nahoru, tak dělá ty největší skoky, jaký jsem ho kdy viděl dělat. Ale když potřebuju udělat ten velký skok, tak mi na to úplně jebe. Skoro, skoro. Hele, u toho předchozího jumpu, kde tam byl ten kámen daný, tak tam jsme viděli, že v téhle hře se můžete zachytit za cokoliv. Stačí tomu jenom věřit. Tak. Takže proč to neudělat i tady? To sklouzne. To jsou nervy. Píči, ale tak jako hej no snaha byla. Pod nějakým určitým úhlem se tam zachytíte, akorát, že vy se ještě tak nějak potřebujete taky dostat do hajzlu úplně nahoru. Tohle by šlo, ale ne, vždycky ty vole, ta kamera je kde nahoru. A vy, jak se tam zachytíte, tak vždycky instinktivně se snažíte dostat nahoru. To houpání mě nejvíc sere. A to ještě nejsme u toho skoku, který o mě to sere absolutně, totálně tak, že z toho mám rozdrásanou. No, hele. Dostaneme se tam. Žádný předbíhání. Tak. OK. Skok. Ty pičo, tohle bylo dost dobrý. Tohle nejde posrat, tohle nemůžu ani já pojebat. Ja. Tak a jsme u kovadliny. Kovadlinka. Tady když slítnete dolů, tak se vám naštěstí nic nestane. Kdyby tady to šlo propadnout někam třeba zpátky k pomeranči, tak by pravděpodobně dost možná bych tuhle hru nikdy nedohrál, protože bych se zbláznil. Nicméně, u kovadliny dva způsoby, jak tuhle tu píčovinu přeskákat. Vidíte mimochodem tady teď, jak mířím kladivem, vidíte tam ten háček? Si říkáte, hoho, ten tam je, abyste se za něj zachytili. Ne, ten tam je, abyste si s ním vytřeli prdel. To tam dal schválně ten tvůrce, aby se vám vyjebal, aby vám jakože podal pomocnou ruku, ale těsně předtím, než se chytnete té pomocné ruky, tak ji hodí zpátky a řekne, a chytal se čuráček. To je něco jako, jak, jak, to, jak to bylo. V prcičkách, jak tam Stifler říká, Šermene, rád tě vidím. Tak jo, Steve, zasměj se. Nebrácho tak pojď, pak mu hne tou rukou a čuráku jebaný. Klasika. Každopádně, buď to můžete skákat od půlky tý s tím, že se zhoupnete a vystřelíte. Jo. To je jeden způsob. A nebo, a já to dělám spíš takhle, protože jsem, jsem je, je jediný způsob, jak mi to vždycky vyšlo. Dáte se takhle, hezky na kraj, tohle je moc. Ideálně na půlku toho kotlíku, nebo spíš možná na trošku víc na tu levou půlku. Takhle, tohle je perfektní, a teď se odpálíte. No a doufáte, že vás to tam hodí, no. Tak. Takhle nějak. S tím, že samozřejmě, když vás to odhoupne, tak si budete chtít vyrvat nechty a vrazit si je do očí. Ale to je v pořádku, hej, to se mi rozhodně nestalo. Ne, nestrávil jsem na té kovadlině asi hodinu a půl čistého skákání, než jsem vylezl nahoru, abych mohl potom samozřejmě hnedka slítnout v další části. Tohle je docela dobrý. Kurva, já jsem na to konečně přišel. Já mám totiž takovou teorii, kterou jsem zkoušel na streamu, tak dvě, tři hodiny a nebyl jsem schopný prostě. Já nikdy jsem nemohl vyskočit dostatečně vysoko a nevěděl jsem proč. A ono totiž, když to kladivo nedáte až úplně k zemi, já ho dávám totiž takhle a pak udělám ten velký výskok, tak ten výskok není totiž, vy neskočíte tak vysoko, jako když to kladivo přitisknete až k té zemi a pak se odrazíte. Nechápu to. Vůbec to nechápu. Je to proti mým instinktům, ale je to tak. Takže počkáme. Dáme to až k tomu. A bum. A skoro tam. No, dobře, tohle to byl docela špatný příklad, ale ty vole. Co to znamená je, že dost možná tohle to přeskáču a ani mě to tady nebude srát 20 minut v kuse, možná i víc. Oh. To je ončo? Kurva, já už začínám být vážně dobrý. OK, dobře, já myslím, že jako není to na speedrun, na speedrun se vážně necítím a ne, nechci tady tu hru hrát už nikdy znova, potom co jí dohraju teďko po třetí. Ale mohl bych dávat jako nějaký ty instrukce začínajícím hráčům Getting Over It, který se chtějí zastřelit při hnedka tom prvním, hnedka při tom, když tam ještě přeskakujou ten strom na začátku. Hej, hej, hej. Tak, tohle, následující pasáž by měla být super jednoduchá. Prakticky jediný způsob, jak bych to tady mohl posrat, bude, když budu fakt zbrklej a nebo to špatně namířím. Čili je velká šance, že to poseru. Je opravdu velká šance, že tady chcípnu. Teda vlastně v té že se nedá umřít. Tak, tady chceme trošku jít doleva a jenom se zachytit. Jednoduchý! Tak, tady můžete jít doprava, ale tam je sloup a potom jenom telefonní budka a doktor kdo? Ano, ano, já vím, hezky vás na seru doktor kdo? A, tak ten vlastně, ten vám, tam rozhodně se vám tam nezjeví. Nikdo takový tam není. Takže, tady se jebneme takhle. A pořádný odpál to, na tu sněžnou kouli. To byl slabý odpál, ale vyšlo to. Ano, Benete, já vím. Hej, protrpěl jsem si toho dost. Sorry, musím se napít, ale... ale ta hra mě vysiluje, ok? Normálně během hraní týle hry jsem spořádal tři burgery, vypil jsem tady pět litrů šťávy. Někdo by mohl říct, že jsem prostě vyžraný čurák, ale já to svádím na tu hru, protože ta si prostě bere svoji daň. Tak je ten druhý skok. Je nejtěžší, řekl bych, protože ta koule není tak daleko, takže vy se nesmíte odpálit tak daleko. Tohle je ideální. One, no. oh ne, one. Oh ne, oh ne. <tějí> ah, dobrý, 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 dobrý. V pohodičce. Savenutý jak čurák. Tak, teďko se posuneme hezky tak, aby jsme byli co nejvíc na kraji, ale zároveň, aby nás to neodpálilo. Boom, na další kouly. <laughs> teda vlastně tady to je obrácený sněhulák, tadyhle to už jsou všechno akorát zasněžený koule, šutry. Tak, semhle. O, oh, jestli to dám na první pokus, tak budu moc šťastný. Teď, kdybych slítnul dolů, tak budu někde u toho baráku ale myslím, že jako je fakt těžký tady, kdybych slítnul v téhle z té části, tak je možný, že bych přepadnul úplně dolů a slítnul bych okolo pomeranče až k té klouzačce a v tu chvíli pravděpodobně bych si vytrhal úplně všechny chlupy, obočí a zbývající vlasy, sežral to a potom to vybil zpátky jako kočka. Každopádně to se nestane, protože jsem připravený. Pohodička. Tak, tohle už je jednoduchý, tady není šance, že bych to zjebal. Ty vole, <laughs> no, do not. We have the same taste, you and I. It's not ambition. It's ambition's opposite—an obdurate mission to taste defeat. You'll feel bad if you win, so I put this snake in for you. Hmm. Ja se, se budu cítit jako král. Já... se budu cítit tak dobře, že pravděpodobně zažiju nejlepší hoňku svého života. Teda to bylo po prvním dohrání. Teď už to bude třetí, takže už to asi bude jenom třetí nejlepší. Každopádně, tadyhle je had, na který nešaj, nešajte na něj, ok? On to nechce, nešmatejte na toho skurveného hada, protože vás zaveze na místa. Zaveze vás někam, kam byste pravděpodobně nechtěli, aby vás had zavezl, nebo váš pedofilní strejda, který vás hodí do auta v 10 večera a odveze vás, když je vás sedm ještě v pyžamu do té díly za městem. To je jedno, moc specifický vzpomínky. Každopádně, co chci říct, nešmatejte na něj, soustřeďte se na cestu nahoru. No a tady je kýbl, který se kejve úplně kurva neskutečně, takže tohle je pro spoustu lidí dost těžký, ne pro mě. No a potom nahoře je svah a na tom svahu se blíží finále. Čili dámy a pánové, já myslím, že tady asi tuhle epizodu zapíchnu. Já vím, já vím, má jenom něco přes 10 minut, ale já nemůžu za to, že jsem v té hře už do prdele sakra dobrý. Takže, jak jsem říkal, někdy ty epizody můžou mít 5 minut, někdy ty epizody můžou mít hodinu, podle toho, jak dlouho se s tím kurva seru. Tohle to šlo překvapivě dobře, moje nervy jsou v pořádku, vy jste dost možná zklamaný, ale je mi to jedno. Každopádně, v příští části se podíváme na finále, vylezeme po kýblu a dohrajeme to. <laughs> teda, No, hleda, že by se něco šeredně posralo, ale o tom nic nevím, to se nemůže stát. Čili děkuji moc, no a uvidíme se, do uvidíme se u další části, která bude finální. To já jsem si myslel, že to bude 200 epizod a bude to trapných 5. Jo, jo, easy peasy.